Přátelé, já vás zdravím. Tak třeba zase někdy se mi dostane do ruky nějaká kniha, že řeknu, že to je nejlepší kniha, jo. To se ještě stát může. Ale teďka je leden 2023 a teďka prostě prohlašuju, že nejlepší kniha, co jsem kdy čet, tak je tato Aleš Brychta, Ztráty a nálezy. A hodně mu s tou knihou pomohli tyhle ty dva lidi, Eva Houšková a Michal Vondrák. Mám pocit, že ta Eva Houšková tam té práce udělala víc, protože většinou jsem to tak nějak poznal z toho, jak ona to vypráví, tak prostě vypráví to ženská, že jo. A potom ještě jméno toho redaktora je na konci článku, ale to zmiňovat ani nechci, protože to je nějaká mrtka skurvená. Jenom se podíváme. No, vyšlo to na iDNESu, jo, takže to asi taky o hodně věcech vypovídá, jo, iDNES. To je žumpa. A tam jsem našel, že Aleš Brychta ve svých pamětech vypouští žluč a okopává kotníky. Tak to je opravdu strašně duchaplná recenze. Nevím, jestli ten rádoby pseudonovinář, jestli to vůbec celý pročet, nebo jestli vždycky jenom otevřel knihu na nějaký konkrétní stránce a je to vlastně reakce na něco konkrétního, ale jako prostě tomu člověku určitý lidi ublížili, okradli ho, jo, byl úplně v prdeli jednu dobu fakt jako hodně. A já jsem to vůbec nevěděl, jo, já jsem nikdy nečet bulvár, protože bulvár a tadyhle ten iDNES, jako to je pro mě jedna žumpa, jo. Takže já nečtu ani iDNES od jisté doby, teda přiznávám se, že než jsem asi před nějakýma 15 lety zjistil, co to je za mrtkovinu, jo, tak jsem si občas články od nich čet, ale jako bylo hůř a hůř, jo. Takže jsem to úplně ignoroval. A možná kdybych kupoval nějaký Blesk, tak budu vědět, co se Alešovi všecko v životě přihodilo, a protože mě zase okradla vlastní rodina, jo, ne cizí lidi, ale úplně vlastní rodina, takže já to docela chápu a myslím, že bych to chápal z toho lidského hlediska, i kdyby mě rodina neokradla, jo, prostě. Takže rozhodně Aleš Brychta žádnou žluč nevypustil, ale jenom pojmenoval věci tak, jak jsou. Ale to už právě některým lidem v dnešní společnosti vadí, jako jo, že někdo ještě tu pusu má na to, že ji používá, že mluví, jo. Ono dnešní doba strašně směřuje k tomu, aby jsme se tou pusou mohli jenom najíst, jo, a aby jsme jinak byli sticha, že jo. A to se mi právě strašně líbí, že Aleš Brychta řekl všecko tak, jak je. A já opravdu, dneska jsem tu knihu dočet a říkám prostě, to je nejlepší kniha, co jsem snad kdy čet. Protože ještě pořád čekám, že někdo vydá životopis Sylvie Sant, jo. Takže to potom třeba zase bude pro mě nejlepší kniha, nevím, jo. Ale záleží taky, jak to tam bude zpracovaný, jak si dá autor záležet, ale tu Sylvie Sant, to bych ještě chtěl jako vzít knihu do ruky. Taky už se holce blíží 50, jo. No a tady Aleš, ten už měl 60 v roce 2019 a je na tom teda hodně blbě. Já jsem byl na koncertě teďka na Barče a je to pravda, no. Aleš je na tom dost špatně, ale prostě stejně smrtelný jsme všichni, že jo. Takže to, že jednou z tohohle světa odejde Aleš, s tím se musíme vyrovnat. A nejlíp se tím člověk vyrovná, že si říká, ani já tady, to si může říct každý sám sobě, ani já tady nebudu na pořád. Ale prostě díky Alešovi strašně za tu muziku, kterou udělal. A díky za to, že to všechno přestal, protože to, jak se k němu chovali zakládající členové kapely Arakain, kterou spolu zakládali,
To jsem vůbec nevěděl. Já říkám, já jsem se o tohle nezajímal. Já když tak jsem si radši něco poslech, jako co už bylo hotové, co bylo složené, ale to zákulisí, co se třeba dělo ve zkušebnách, v nahrávacích studiích, to samozřejmě jsem nevěděl, jo. Já jsem ani, se přiznám k němu, do toho bumbaru nikdy nezašel, takže možná, že tam bych se nějaký historky mohl dozvědět, ale prostě nevím, nechodil jsem tam, no. A tak aspoň takhle dodatečně chci, říkám Alešovi, za všechno poděkovat. A vám všem bych chtěl doporučit tuhle tu knihu a poděkovat těmhle s těm dvou autorům, protože se jim to fakt povedlo. A to je ode mě asi všechno. Mějte se krásně a čau.